Dobré odpoledne, vážení přátelé, jsme moc rádi, že jste dorazili sem k nám do Centra stavitelského dědictví, do Hospodářského dvora. Dnešní barokní letní festival má vlastně podtitul Svatojánská brána k řemeslu. Poslechněte si píseň, kterou stavitel Matěj Ondřej Kondel ke své zázračné zednické lžíci přišel. Píseň tuto kramářskou sepsal Robert Drozda, bakalář svobodného umění a v současné době kovář. Poslyšte, roztomilí křesťané, co stalo se více, se již nestane. Příběh zde zjevený pravdou jest, není to klam, ba ani lest. Poslyšte příběh z dávných věků, o lidech jest a o člověku. Jako jedno zvláštní znamení, celičký život lidem promění. Roku prvního, století 18. v kalendáři byl den Jana Svatého. Navštívil duch svatý Opataplackého a zjevil mu přání království nebeského. Evžen titul Opat kláštera Plaského, nástupce Ondřeje Trojerského, podivný sen tehdy měl, svůj klášter v něm zvelebiti chtěl. Ve jménu Syna, Otce i Ducha Svatého, představitelů nejvyšších království nebeského, uviděl opat symbol oka božského, zhlížejícího na život lidu pozemského. I ptal se Bůh, proč necháš mnichy své přebývat v konventu se zdmi chátrajícími, s koleny na chladné zemi většinou dne klečícími, což nemodlí se dnem i nocí za věčné spasení. Vždyť jejich pozemská bouť je jen samé trápení. Za konvent prastarý se opat zastyděl, vždyť svůj vlastní příbytek již nový měl, i slíbil Bohu nápravu a druhý den již poslal posla směrem na Prahu. Posel rychlý v torně list s pečetí opatskou měl, kterou pouze hvěhlasný stavitel rozlomiti směl. Jan Blažej Santýny, Eichel, toť jeho jméno jest, stavitel kostelů a chrámů, jimiž dělal Bohu čest. Otec Santýny hvěhlasnou kamenickou dílnu měl, své řemeslo mu přinechati chtěl, leč syn jeho z části chromí se narodil a perlíkem do dláta těžko by uhodil. Co v kostech a svalech se mu nedostávalo, v hlavě jeho mu přebývalo. Studoval malířství a světa kus prošel, v samotném Římě inspiraci ve stavbách našel. Domů se jako architekt vrátil a důvěru otcovu bohatě splatil. Plány staveb po nocích kreslil neslýchané, schodiště, okna, klemby, dosud nevídané. V každém svém plánu jiný odkaz skryl, stavby jeho odvážný měli styl, prý s ďáblem uzavřel spiknutí, mýlili se, to Bůh mu dával vnuknutí. S opatem titlem dohodli se na stavbě konventu, listinu podpisy stvrdili na konci adventu. Konvent ve vodě na pilotách státi měl a chrámem trojlodním své dílo zakončití chtěl. Když plány své odvážné Santýny dokončil, s opatem hledali, kdo dílo by postavil. Nikdo si netroufal, každý se vymlouval, stavbu tu ohromnou od sebe odsouval. I počal se Evžen titul k Bohu modliti, Marii Panu a svatou Trojici vzývati, o radu ku stavbě horoucně prosil, ornát svůj odložil a šat řeholní nosil. Po týdnu modliteb paprsek z nebe ho osvítil a hlas velebný z hůry jej oslovil. Opate Evžene, vyber si toho, kdo znamení Boží pozná, jen tehdy stavba ta odvážná úspěchu dozná. Trápil se opat dnem i nocí, nejedl, nepil, dál hledal pomoci. Lektvar mámivý, medikus mu namíchal, titul jej vypil a v tu ránu spal. Ve snu se odstl v době budoucí, uslyšel hlasy pekelné, matoucí. Sam ďábel mu do ucha našeptával, by takzvané výběrové řízení vypsal. Nemusí to být mistr, co umí staviti, pomni, že ty ho budeš platiti. Vítězem soutěží takových stává se všude, kdo nejméně peněz za dílo své žádati bude.
nezdála se titlovi rada ta pekelná. Na nebi uviděl znamení světelná, vždyť co rozum zdraví postrádá, s plamenami pekelnými si pohrává. Šat žeholní znovu na sebe si vzal, po osadách klášterních na pouč se dal. Duše jeho klidu tehdy dozná, až najde muže, co znamení boží pozná. Po mnoha dnech a nocích na pouti strávených, sotva již stoje na nohách svých znavených, do vesnice Bílova k večeru přišel a u sedláka Jana Kondela nocleh si našel. Ve světnici při večeři prosté, kdy vzýval jméno boží tento den již posté, syn sedláka Jana do světnice přišel a v rukách mohutných krokvici držel. Zednická krokvice, boží trojice, toť ono znamení. Snad konečně blíží se konec mého trápení. Jan Kondel syna svého Ondřeje titlovi představil, byl to ten, co klášter mu před časem studium umožnil. I počal se opat kláštera Plaského Ondřeje Kondela vyptávati, zda troufá si dle plánů Santýnyho nový konvent postaviti. Ondřej do prvního kurobění časy na rozmyšlení si vzal a pak s paprskem prvním slunečním jedinou podmínku si dal. Klášter v Plasích rád postavím, jen jednu prosbu vám teď vysvětlím. Ke stavbě potřebuji novou lžíci zednickou ve tvaru oka a opatem svěcenou. Lžíci tu pak musí vyrobit mniši tvý rukama vlastníma v noci o svatém Janu, a to od setmění do rána. Jen tak bude platit cisterciácká metafora: modli se a pracuj. Ora et labora! A protože zítra je svatý Jan a dnešní večer máte jedinečnou možnost si takovouto lžíci vyrobit, neváhejte a za pomoci našich řemeslníků a s pomocí boží si zednickou lžíci opatřit můžete. Neváhejte, jedinečná šance, pouze dnešní den.